nejlepší! Hej! A jdeme nejlepší, Desmo! Hej! No. Drží ale, ty vole. Drží. Dneska všechno vydrží. Tě drží. Tak ho zkus. Nenatáčej mě. Stoj! Já se nebudu smát. Ale žádnou souložbě nemusí, jo. Jo, Sabino, kroč se. Já. Jo. To Sabino, to jsem si o tobě nemyslel. Bacha na něj, jo, je to guy. Možná, že po tobě vyjede. Pojď. Koři, ty zlato. Víte tě řekl, že jsi debil. Ne, já řekl radík. Jo, vidíš, Braňte mě. Ale já to přiznám. A Dušan taky. Já tu Dušan sedím. to řekl. Skála si za ženskou, vy? To oni sklávají A mě. Dušan to taky řekl. On kecá. Ne, on kecá, ale. Před trošku ovádvá. A on kecá. Nebudu se s váma srát. Ale on mi to připomněl. Kdo? To on. Koři, ty zlato. Zaplatíš kořálku. Ale všem. Stejně dopředu. Kolik máš peněz? 5 korun. Sabina ho korun, vybrala. Kolik máš peněz? 5 korun. Kolik máš peněz? 5 korun. Tak přeplatíš. Zavoláš starýmu, aby ti poslal peníze, vole. Dneska budeš platit, vole. Tak komu budovat? Dneska jdu na vyrobrení. No to mi je uprdele, já přesestavím v hospodě a zaplatíš kořálku všem. Jo. Všem? Mě taky dvojitou. No, tak vidíš. Píďa. Ten si Co začal. já? Co mi do toho? Ty zaplatíš. Ten tady říká o všech, že jsme teplí. Ne, já jsem to řekl o Michalovi. Tak ty zaplatí 3. A kdy? A kdy? Dneska. Jo, to víš jo, a kdy? A kde? Ne, A proč? dneska. V hospodě hned teď Jo, máš platit. a za kolik? To je mi úplně No a uprdele. proč? No jen tak. A kdy? A proč? Ale i ne, on kecá. On úplně kecá. Kecá prostě. Tak si Bude to tak přiznejte, prohádat. není už stráčí, ty vole. On kecá. Oni kecají. Oni Tady dva. Dušan ani nemluví. Jo, protože Dušan je na tom nejvíc na vidět. Dušan je jedinej chytrý. Jo. Jimka! Ale víte, co se říká, jo? Mluví ti stříbro a mlče ti zlato. Ne, mlče ti Michal. Haló, střelce. To je smrťák. Hej! Ghost Rider. No nepřám mě. Pane bože. To je mladina, vy. Kořálku nedáš, ale lepíš se. Ne, hrubá nekázeň. Koři! Je to hrubá nekázeň? Jo. Tak zaplatíš kořálku taky. No to jo. Já si to s tvým starým vystřídím. Jen se neboj. Hej, počkej, ty jsi teď kecal. On zase kecal. Nekecej prstíčkem. Bonzáku. Kecal. Kecal. Co bonzák? Kecal. A když on bude víc platit, bonzácí. No, takže si to ty. A kdo na mě bonzoval, že jsem ti řekl radíku? No, počkej. Jo, Tak zaplatíš. a kdy tam půjdu? Bratří, dneska se tak ožerem, tyjo, až ty hospody neodjedem. To není možný. Se nevošere. To jsou celý bonzácí. No, když ožerají seš. A co? Znamená, že nezaplatíš. Dej tam stejně navíc úsměv. dal si nějaký vstupný do kolektivu. Co? Co? Jaký vstupný? Ty vole, co? Ty vole. Člověk přijde do zaměstnání, platí vstupný, ty vole. No ty vole, ty to neznáš. Ne. DPH. Ale klad... Ale on práskal. Teďkom práskal. To. Koři, co jsi říkal? DPH. Jak jsi byl? Jo? Měl zaplatit. Jo, řekl to jo. Ty to smrkáš? No víš, že jo, to tak. Daň z přidané hodnoty. Ježiš, ty vole. Teď jsi až moc chytrý, ty vole. Teď jsi tu za debila. Nerozum se. Ne, Michal, budeme se smát spolu. No ty se nesměj, vole, ty budeš platit taky. Já jsem tady nejhodnější. Ty jsi uchyl, ty vole, ty zaplatil No dík teda. Hej, No. Marty, přidej. Jedeme pomalu. Kořálky od Michala se blíží. A je. Nejdeme do hospody. A proč? Protože rozhazujete adice vy. Že my jsme je rozhazovali minule. Ne. A ty jste mi to odmahli. jdeme my. Ne, vy. Je to na vás. Tak jedeme přes hospodu. Ej, ne, před hospodu ne, před hasičárnu. Ne, jedeme do hospody.
Tak půjď aspoň Já si sirenu, musíme čárnu. rozhodnit, když chceme. Ty vole, Líbo, sirena! Sirena! Do hospody! Do hospody! Jeď! Ser na něj, ne. A ne do hospody, gasičárně. Drž ho! Vydrž! Drž! Počkej, Já tě nepustím. Libor, já tě nepustím. Já s tebou chci kalit. Vyřiďte si to jinde. Dělej, Chceš, jeď, jo? ty Tak vole. pojď, vole. Jeď. Jej, Marty! Dveře, nedveře, Libor, Libor, jeď. Radíme, vedle Louko, ty už Kam jdeš? nesedím. Srečko! Tebe taky ne, ty vole. Capino, vole. Capina! Jak jsou ty Ty vole. vole, Ty mě ještě naučíš takové hrozný věci, ty vole. Co jsem naučil? že se furt tady na mě lepší. Zapni to! Ne, proč jí byli za kozy, ty vole, ne? Bych se jenom Máš ty rozum? Au. Já si ti vykovím pod koleno. Nemusíš hovolit. Musíš až vidět jeho tátu. Já mu to všechno řeknu, tyjo. A ta skleróza, víš? To se neboj, to bude platit mourovatý. A je. Ale Míro nás vítá, ty vole, to je paráda. No, tak na to